přátelé, zde Restranec do třetice, až do čtvrtice, mě se to vždycky vypne, že hodím držku na svahu. Zastavil jsem tady u civilizačního produktu městečka a malinko jsem úžasl, protože jsem tyhle tady naspíral asi tyhle 100 křemenáčů během chvíle, přátelové. Akorát jsem jednou ztratil, tyhle tady někde byl krásný ještě. A někde je do píči, pardon. Ale normálně ty, jo, musím říct, že tady normálně u silnice valijou křemenáče, ty, co mě normálně chyběly. A do mozaiky. Tamhle možná byl. Ale někde byl ještě jeden. A já nevím, kde, ty vole, krásný. Tamhle. Tak já si pro ně vlezu ještě. Takže si teďka autenticky vlezu pro dva. Ono by tady šlo sbírat furt dokola, jo. A hodíte držku tady úplně snadno. Už jsem tady o tom mluvil, že by to chtělo tu šumavskou houbičku, nejenom, že bych se jí mohl koukat na zadek, když by lezla přede mnou, ale ona je teda vdaná dívka, mám pocit, takže to nebudu rozšiřovat ti, ale nebo víc specifikovat ti. Tamhle je teda krasavec. Ten si musím zapamatovat ti. A tady jsem taky někde viděl. A nevím, jestli to teda nebyl tady ta prašivina, která jsem se chtěl zeptat, jestli to je jedlí šumavské houbičky. Takže ona to bude znát všecko. A mně se nechce, já nemám čas někde něco studovat. Nebo jsem ho ztratil, možná tady někde je, ty vole, ještě jedle jeden křemeňák, ale než sem vylezeš, ty jo, tak nevíš, kde to je, viď. Tak, podívej. Takhle to vypadá. Jo, tady ty prašiviny, nebo tyhle bílý, můžou být klidně jedlí. Ale tohle je jistota, jo? Tohle je jistota pro frajery, který sbírají houby jen tak sporadicky, milují přírodu a ne, moc neřeší nějaký extra prašiviny, i když jakoby může to být někdy i výjimečná houba a velice jedlá, ale musí tam být člověk velice opatrný a znalý. Tak. Tady prostě by se našlo ještě hub. Však tamhle myslím je. Mně už se tam nechce. To je hrozně, už se tam nechce. Přátelové, to je strašný terén tady. Je to velice zajímavé, protože sebou prasknu asi sebou každou chvíli. A kotrmelce dolů potla mě tady této lokality, to se opravdu vyplatí, těch pár křemenáčů. Jo, podívej. Už jsem to tady pozbíral. Samozřejmě. Jo. A furt nacházíš, jo. Furt seš na fleku a furt nacházíš. Tamhle mám dole už hromadu, u té vesty. A ještě mám tamhle dál jednu hromadu. A toto začalo jenom tím, že jsem si myslel, že tady je jeden. Že jsem ho viděl jako ze silnice, jo? Když jsem jel kolem. A podívej se, ono to tady je prostě zahoubařený. Brutálně. Jo, tady jsem šel už a spadla mě noha jednoho. Krásná, zdravá. Kývem mu. Že noha je někdy chutná, masovitá. Chutnější ještě jak palice. Máme další. To už jsem tady hledal, jo, jenomže prostě tady jich bylo tolik, že člověk to všechno nevyzbíral. Jo, podívej. Si takhle položím. Dalšího dám k němu. Víte, jak jsem před minulém videu nebo minulém skuhral, že mě chybí křemenáče. Tak mě teda už nechybí. Ještě by to chtělo opravdu praváky, jo, najít praváky v takovémhle hojném počtu. Mě už to asi nebaví, přátelé. Už to končím, i když tamhle je zase, no. Podívej, dva jsou tady. Tři jsou tady. Podívej. To je tak, takzvaně na fotku.
nebo na obrazové dílo. Jo. Myslím si, že boduju u šumavské houbičky a možná, že už se rozmýšlí, jestli bys neměla vyměnit partnera divokého samce z háječku u civilizace, u silnice, protože nejenom, že jsem majitel mlýna, ale jsem totiž věhlasný houbas a to rozhodně specialistku na houby musí rajcovat ti. Jo, to jí musí úplně škádlit ti na rozkošných místech, protože nevím, jestli její partner je takhle zdatný v křemenáčích. Jo. Já jsem si všiml totiž, že ona tam má i takový už upoutávky skoro. Velice sexy laděné, že tam má nějaký legíny a takový prdelku tam dost jako docela je nutno si nevšimnout. Nebo není možné si nevšimnout, že tam má dost jako prdelku pěknou a obtaženou. A ve spojení, ježiš, a ve spojení už sebou jsem praskl, vidíte? Tak to asi s tím sexepílem a frajerem nebude úplně tak nejlíp, ale to nevadí, trošku po prdeli si pojezdíme jako za mladá. Jo, to mě praskl už ta. Chci říct, oddělila se noha od hlavičky, nicméně to nevadí. Trochu perverzních, řekněme, trochu perverzností nám nikdy neuškodí, přátelé. Jo, i v té houbařině. No tady by ještě bylo hůb, ty vole, jak říkám, to je jenom, že já tam nechci, mi se tam nechce líst. No tady zrovna je jako jeden. Kozá, kos a spíš křemenáčos dohromady. No podívejte, tohle je moje první hromádka. Trošku jsem se tady zatlačil. Jo. A to už se mě tam k té civilizaci moc nechtělo, jo. Takže se prostě tady bych jí našel ještě dvě tašky. No, vidíte, i pospátku umím jezdit. Podívejte, tady třeba je maličkej. Takovej prdola, který bude velký prdola jednou. A nebo při pohledu na pěknou šumavskou houbičku opět povyroste velice rychle. Rozumíš? Jo, už bych se nemohl na to vysrat, na ty perverznosti, protože tam je taky. Protože už to začíná být malinko nechutné. Nicméně je na tom určitě hodně sexa a pélu a i na té houbařině. Protože, jak říkám, když to teda sbírá hezká holčička, hezká dívka, jako třeba ta šumavská houbička, tak to začíná být, a ona to tak i ladí, já teda si nemůžu pomoci, i to začíná být hodně sexy. A malinko to opouští i houbařský rámec, bych řekl. Podívejte. Takže si přidáme na hromádku. Ještě se mě trošku chtělo. No prostě tamhle taky jsou a tamhle taky jsou. A to by se z toho po... Já mě už se tam nechce. To je vejška jak prase a házím tady i dost držky a mě bolí noha dost, jakoby. Takže konec. Ukončíme to dne 10. přátelé. 10. 2022, kura hoši. Malým holubovským počinem, když jsem si takhle vyjel na úřad a jedu z úřadu. Proč si nedoplnit mrazák křemeňákama, když mě chyběly, že jo? A jak říkám, velice rád uvítám typa na dalšího místo, kde, na další místo, kde jsou třeba takhle hojně praváci. A já bych o nich věděl, ale že to je daleko, ty místa. Jo, tady mám na to vestu připravenou, ta je druhá hromada. Tak tohle to je ve chvilce, přátelé, takže já to ukončuji. Tohle video dám zveřejním, když divoký nemoravák nalezne křemeňáky. Ty bílé křemeňáky, co mě moje láska smažila na cibulce. Zdarec srané, kámošové.